Zdraví vás, zdraví lidi, a vás vítám u další nedělní ochutnávky s Mac Citronem. Dnes je 6.10. a přesně 9:45 večer. Mám tady pro sebe celý pokoj a zároveň v domě klid, což je úplně bezvadný, takže natáčím a musím říct, že jsem se na tady tu hru hodně těšil. Hral jsem ji jen asi 3x a musím říct, že mě dost uchvátila. Všichni jistě známe klasického Mária, hráli jsme ho jako malinká šprťouchlata, někdo byl velké šprťouchle, někdo byl trpasličí šprťouchle a někdo byl mikroskopický, ale to teďka nebudeme řešit. V každém případě, ať jste byli velké dítě nebo malé dítě, ať jste velké dítě nebo malé dítě, jistě znáte Mária. A dnes se ani podíváme na jeho upravenou verzi, kam přidali portál Gun. Nějak tak se to říká. V každém případě si ukážeme, že tato hra obsahuje jednak portál mapy, které jsem přidal, ale jsou logické, takže ty si dneska asi moc neukážeme, uvidíme na konci, ale já moc teda jako v tuhle hodinu opravdu na logiku nemám náladu, takže si dáme klasické mapy z Mária. Takže je sice možné hrát ve více hráčích, avšak já nemám s kým hrát, protože na Skype jsou všichni offline. Jsme si jedni, oni spí, jak můžou v tuhle hodinu spát, je sobota. Lidi, je sobota. Chápete to? Zítra nemůžete být tak dlouho vzhůru, teda respektive můžete, ale já nemůžu, asi tak. Tak jo, takže jdeme na to. Tram ta da da a jsme už ve hře. Super, takže jak vidíte, je to klasický Mario, což je úplně bezvadný. A houba, hřib, zlý hřib, hodně zlý hřib, ale je tu navíc portál zbraň, takže hop. Hezky, hezky, co? Jde to, co? To je hustá hra prostě. Takže já jsem se rozhodl, že vám ukážu právě tuto hru, je fakt, že ne, že by byla nějak moc skvělá, ale opravdu mě překvapila. Jde vlastně o klasického Maria, jak říkám, ještě z portál zbraní navrh. Je to takové originální, si to tak vezmete, jestli jste hráli Cat Maria, tak musím říct, že to je taky originální hra, třeba si z toho někdy uděláme ochutnávku, ale tohle jsem vám prostě musel ukázat. Je to prostě bezvadná hra, pravda, tu portál vůbec nemusíte používat, ale já osobně, no, snažím se ji sice nějak používat, ale moc mi to nejde, takže já je posílám třeba takhle dozadu, jo, nebo kdo ví, nebo prostě jak se mi chce. Jo, tohle to vezmeme, i když já nevím, čím se tady střílí. Shiftem, jo, shiftem, odhad jsem to dobře, kač se tady mezerníkem, protože to je hrozný nezvyk oproti třeba Minecraftu. Tak, hej, to mě baví, tohle to mě opravdu baví. Klasický Mario mě sice tak baví, ale na mě je to trošku moc složité. No tak aspoň si odstraníme nepřátele z cesty. Tak, dobrý. Takže to tady všechno pobereme, hezky to všechno ukradneme. Velice dobrý nápad, tak. To jsem možná tam nemusel dávat, ale to je nějak tak fuk, no jo vlastně, proč já to používám, teď můžu střílet, jo? Takže budeme hrát tak trochu klasického červeného Mária s brýlemi. Postavičku jsem si takto upravil já, můžete si této hře vytvořit vlastní. Hra se nemenuje klasicky Mario, ale jmenuje se Mary a 0. Místo O je tam tedy 0 a celkově si myslím, že když zadáte Mario portál, takže vám to stejně najde něco v tomhletom smyslu. A to už jsme na konci, dobře no. Takže sem si dáme portál, a hop! A sakra, teď nám to zrovna nevyšlo moc. No to je fuk, takže hop! Sakra, počkej, hop! Ne, no to je fuk, ale normálně jsem chtěl vyskočit až nahoru, já jsem to skoro přeskočil. To je jedno, zadejte si určitě ten název této hry, celá hra by měla být zdarma, já mám verzi 0.1.6, pokud vím, nejsem si úplně jistý, hezky, já mám ještě 3 životy, jsem Borec Mac Citron. A jsme u nedělní ochutnávky, kdyby to někdo nevěděl, a vy to samozřejmě všichni víte. Jsme v temném podzemí, což je nečekané, protože takováto mapa v Mariovi neexistuje. Samozřejmě, že existuje, ještě aby neexistovala. Je super, jsme ještě neumřeli, normálně vždycky umírám hned na začátku, ale to je fuk, nám vůbec nevadí, hlavně mě to nevadí, že jsem pro jednou neumřel hned na začátku. Houbičku tam necháme žít, nejsme žádní rasisti. Tam, jděte, pryč. Tak, správně, správně, takhle jsem se jich přesně chtěl zbavit. Ale já jsem možná mohl udělat tohle. Tak hop, ne, to jsem zrovna nechtěl. Takhle, jo, hezky, teď jsem to udělal dobře. Tak jo, takže zkusíme projít. Takhle, hezky, všechny houbičky sníme, pošleme je pryč. A hop, hezky, to jsem zvládl taky docela dobře. Už to trošku umím, ale hrál jsem tu hru, tak ne, jdou na mě 3x, takže musím říct, že no, je to docela jako složitý. Je to složitý, ono se to nezdá, jo, ale prostě už klasický Mario, jestli to znáte, vy jste to určitě jako děti museli hrát. Ještě aby ne, ještě mi řekněte, jestli to nehráli. I vy jedni, hezky, tohle bylo dobrý. Tahle hra je sama o sobě dosti složitá a ještě když tady přidali prvky portálu, takže musíte trošku přemýšlet, což je prostě strašně náročný v dnešní době a ještě k tomu v tuto hodinu. Nevím jak pro vás, ale pro mě docela jo. Ježmarja, já jsem... No to je fuk, vidíte to, prostě tam je tma tady v pokoji, je taky tma a už na to nevidím, no už padám, já jsem
A jsem opice. To je zajímavé, zajímavá barva, jsem si nevšiml. Jak jsem byl celou dobu červený. Přeskočím to. Jo, houba, tu máš. Hezky, vyhneme se masožravým kytičkám a sníme hřib. Nesníme, sakra, on nás sežral. Ježišmarja, bouchám tady hlavou do stolu, to je tak hrozný. Nevím, jak dlouho natáčím vůbec, ale v každém případě myslím, že tady ta ochutnávka bude stát za to. Sice jde o naprosto, jaksi... Sakra, tohle to mě, já bych měl začít dávat pozor. Asi si spíš ukážeme ty logické mapy, to bude nejspíš lepší, protože u toho tak nebudu často umírat snad, doufejme. No dobře, kecám, budu umírat ještě častěji, už to vidím. Takže já doufám, že všechno nahrávám, jo, nahrám, tyjo, tolik FPSek, no tak to je něco. Nicméně my si teda dáme ten druhý pack, neboli portál. Tak jo, no. Takže jo, tady nám píšu, že můžeme odstraňovat portály, ale to je nám nějak tak na nic. Takže jak vidíte, je to opět klasický Mario. Tam dáme portál, zkusíme se dostat ven. Jo, to nebylo zase tak těžký. Tak, máme tam kostičku, dali jsme ji na tlačítko, pustilo nás dál a vynulovali se nám portály. Super, tohle už bude trošičku asi složitější, uvidíme. Hop, jo, hezky, můžu tu kostičku vzít Ečkem, ne že bych to musel používat, jo, ono to jde i nějak tak bez toho. Ale jo, to jsem zrovna neudělal nejlíp. Tak počkat, tak sem dáme portál, střílej! Aha, on nemůže střílet, když mám kostičku, jo, to jsem nevěděl. No to je fuk, tak jo, takže teďka bychom potřebovali vzít tu kostičku asi, takže já ji vezmu. Dobrý nápad, položíme ji tady, tak si tam střelíme portál. Já už jsem tady to dělal, já jsem právě zkoušel tohle, ne toho klasického Mária. Tak, je, to jsem možná mohl vyskočit dřív, si to nepamatuju. No nic, takže tuhle první misi jsem dělal a tu druhou tam jsem vždycky umřel. Asi tak vám to řeknu, takže doufám, že ji tentokrát udělám. Uvidíme. Opravdu nevím, jak dlouho natáčím, ale myslím, že bychom to mohli udělat tak 10-minutové. Přeci jenom Mario sám o sobě je záživná hra, tohle je taky záživná hra, ale myslím, že to není asi to, co byste, jak si po mně požadovali. Tak, to, tady s tím jsem si dlouho nevěděl rady, ale tentokrát už samozřejmě vím. Skočíme? Ne, to jsem možná mohl udělat trošku jinak. Teda ne, tak houby. R, zrušíme portál, jeden tam, teď tam vyskočím. Tak, dobrý. A tak, jo, přesně takhle jsem to chtěl, tak. A tam dál, tam vidíte pravodolo laser, tak to přesně tam jsem umřel. Přesně tam jsem umřel. Tak jo, takže takhle, hezky, kostička, tak vynulujeme portály, super, a jdeme dál. Jdeme dál, já doufám, že tentokrát neumřu, ale to se uvidí v každém případě, to se uvidí, takže máme kostičku a musíme ji držet před sebou, kdybych se otočil, kdybych dal mich úplně na druhou stranu, tak umřeme, nedělám si legraci, teda vy ne, ale já jo, asi tak vám to řeknu. Dobrá, tedy já si myslím, že bychom tam tu kostičku vlastně respektive i mohli dát, teď nám nepřekáží. A přemýšlím, tohle tlačítko bychom asi možná měli zmáčknout, že? Jo, takhle, já už vím. My musíme tuhle tu kostičku vzít správně. A... ne. Takhle, jo, takhle. Dobrý a hop, ne! Jo, dobrý. Fuj, jsem selek. Ne, tak jak vidíte, není to tak jednoduché, jak to vypadá. A v žádném případě to není pro mě jednoduché, jak to tak vypadá. No nic, nevadí, já to nebudu moc protahovat, ještě to zkusíme jednou, ale já chápu, že takovéhle ochutnávky asi jste ode mě moc nečekali a já jsem vám tuhle hru prostě musel ukázat, mě to tak baví. Nebo ne baví, jako nehraju to zase tak často, jo, to ne, ale jak říkám, hrál jsem to jenom párkrát. Ale prostě hej, na zabavení, jo, je to úplně bezvadný. To já kolikrát vás to strašně naštve, jo. Prostě jak je to nesložitý, jo, ale prostě jak je to promakaný a vy to nezvládáte. Já nevím, jak vy, jestli vám je taky 90 jako mě, tak. A teď jsem prozradil strašlivé tajemství. Ne, není mi 90, ale to nevadí. Je! Yeah! Jo, už jsem se rád, že jsem tam spadnul na to. Je! Yeah! Jo, uf, já ji vlastně držím tu kostku, že jo. Tak to je dobrý, když ji držím. Hop! Jo, jsem tady. Dobrý, ale nevím, k čemu mi to vůbec je. No, to je v každém případě nějak tak fuk, já to zkusím počkat, když to mám pryč, co já musím udělat, já bych potřeboval, jo takhle, já bych to potřeboval dostat tu kostičku dolů, aby se mi to tamhle zavřelo teda, aha, ale jak mi to, jo já už vím, takže já musím se dostat sem, dobrý. To jsem chtěl přesně, já jsem teda nechtěl spadnout, jo, já jsem to chtěl bez toho spadnutí, ale to je nějak tak teďka fuk. Tak, hop, dobrý. A já teďka přesně nevím, jak to udělám. Asi by to mělo být nějak takhle.
Hop, jo, dobrý. A takhle, jo, přesně takhle jsem to chtěl udělat. Přesně takhle. A dobrý, dostali jsme se dál, takže já s toho mám strašnou radost, že jsme to teda nějak udělali. Fuj, to byste nevěřili, jak je to náročný, ještě k tomu půl desátý. Jo, a jo, já vím, jsme vlastně začali ve čtvrt, že jo, tyjo, to už je to tolik minut, už 10. Nějak tak, zhruba, nevím, nějak tak. Uvidíme, v každém případě pokračujeme dál, aspoň to zkusíme. Wow, bublinky. Super, bublinky mám celkem rád. Bublinky. Ty mě zabijou. Ne, ty mě nezabijou. Tak nevím, k čemu mi tady jsou asi, abych se vomil. Tím mě ta hra chce asi nejspíš urazit. No, to je fuk. Zajímavé, zajímavé toto. Jo, to je ta hmota, že jo, modrá z portálu. Aha, já už vím, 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 vím. Takže ji sem dáme, i když vůbec nevím, jako na co nám je, ale dobře, dejme tomu. Ale fakticky jako nějak tak netuším, k čemu by nám ta hmota mohla být. Já si nepamatuju, ona, myslím, péruje, že jo, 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 péruje. Teda, to vyznělo asi divně, ale fakticky péruje, takže skočíme. A jo, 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 pamatuju si to dobře, já jsem portál teda jako moc nehrál, musím říct, ale i tak. Jo, počkat, já vím, abych to mohl dát. Ne, jsem na stěnu to dát nemůžu. Tohle je zapeklitý případ. Takže skočíme dolů. A hop. Jo, ne, sakra, počkat, není tam. Jo, to nemůžu dávat na zdole, co tmavý, že jo. Tak zkusíme opět skočit dolů. Hop, ne, jo, sakra, tohle už ale bylo těsný, tohle bylo těsný, tohle dáme. Tak počkat, když budeme skákat. Ne, to jsem zrovna nechtěl, ale to je fuk, uklidíme si to tady. Uklidíme si, jo, taky bych si tady mohl uklidit. Ne, dělám si legraci, já tady mám uklid. Jo, dali jsme to uklizeno, nevím vůbec, proč vám to říkám. V každém případě, oh, tohle to vypadá epicky. Opravdu epicky. Hop, je, tohle to je zase tam ta divná plocha, že jo. Jo, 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 tohle, to je dobrý. A teď nevím, jak se tam jako dostat. Tak tam asi skočíme, pravděpodobně. Zkusíme ji chytit. Jo, ne, nejde to. Nejde to, prostě tohle to nejde, nejde to. Co na tom se jde? Tohle to nejde. Takže zkusíme tohle to. Hop, hezky, tak teď se nám to povedlo. Já vím, mohlo mi to dojít hnedka na začátku. Nedá se nic dělat, nejsem tak rychle jako vy, no, nejsem tak inteligentní, nejspíš. I když nějaký to IQ 200 bych sice mohl mít, ale zatím se jaksi nedostavilo, půlka toho IQ se zdržela někde, kdo ví kde. Ne, já mám celkem dobrou hlavu, ale nevím teda jako, já nevím, ne, i zase tak často nechutná, je možný, že už se zkazila, ale fakt nevím, hele, no. Až budeme na Mineconu, tak si můžete ochutnat a bude to, mám to vymyšlený. Tak jo, takže co my potřebujeme? Potřebujeme, sakra, co to tady po mně chtěj? Co to po mně sakra chtěj? Popravdě tady už nějak tak nevím, co mám dělat. Tady jsou různé jaksi závory, když to tak řeknu. Jo, dobře, dobře, ale to mi moc jako nepomáhá tohleto. Já bych potřeboval tu kostičku, ale vůbec nevím na co. Vůbec nevím na co. Hop, hop. Že bych měl dělat tohle? Myslíte? Já myslím, že ne, jo, ale počkat, když tohle zmáčknu. Jo, takhle, no dobře, no, ale já bych teda potřeboval tu kostičku tak trochu a já jaksi nevím, jak ji dokážu odtud vzít, jako, a já si myslím, že nějak tak nijak, ale mohlo by to třeba nějaký, tamhle na co to jde? Aha, tamhle jde dát, teda aspoň by měla jít, ale ona nejde. Zajímavé. Popravdě vy byste asi věděli, jak na to, ale já to nějak tak teda jako moc nevím. No jak říkám, mě už se v tady tu hodinu prostě nechce přemýšlet a celkově jsem tohle chtěl udělat jako velice vtipnou ochutnávku. Musím říct, že je to podle mě velice vtipné se na mě dívat a říkat, ježiši, me citronej, to musíš udělat takhle a nevím, to všechno. V každém případě já se s váma asi rozloučím. Klidně mi napište do komentů, jak to teda udělat, ale já to už to asi moc hrát nebudu, když už jsem vám to teda tu hru ukázal, zase tolik mě nebaví, ale prostě jsem vám musel ukázat, jak je tady ta hra dokonale originální, když už byl asi trošku starší, stejně jako Mario, ale to je fuk, Mario nešedne a to je důležité. Tak jo, takže já vám velice děkuji, že jste se koukli tady na to video a určitě sledujte i moje další videa, sdílejte, lajkujte, pokud se vám to nelíbilo, tak samozřejmě dejte palec dolů, ale aspoň mi napište do komentářů, proč ho tedy dáváte. Tak jo, takže já se s váma asi rozloučím a čau čau. A vlastně i dobrou noc, nebo dobrý ráno, nebo tak celkově, myslím, že tohle to nebyla nějak slabší ochutnávka, takže se na vás těším v pondělí, v pátek a v neděli. Čau!